Hezké odpoledne. Vítám vás na konferenci po měnové politickém zasedání Bankovní rady České národní banky. Bankovní rada na svém dnešním jednání ponechala úrokové sazby na stávající úrovni. Dvoutýdenní reposazba zůstává na 7%, diskontní sazba na 6% a lombardní sazba na 8%. Pro toto rozhodnutí hlasovalo 5 členů bankovní rady, 2 členové hlasovali pro zvýšení sazeb o 0,50% bodu. Úrokové sazby České národní banky se nachází na úrovni, která tlumí domácí poptávkové tlaky. Brzdí růst korunových bankovních úvěrů pro domácnosti i firmy, což brzdí růst množství peněz v ekonomice. Loni poklesl objem nových hypoték o 60%, v prosinci 2022 meziročně klesly nové hypotéky o 81%. Reálné úrokové sazby při zohlednění výhledu inflace v ročním horizontu po řadě let vzrostly do kladných úrovní. Měnové podmínky se dále tudíž zpřísnily, a to i vlivem zhodnocení koruny vůči euru. Bankovní rada vyčká na další data, která vyhodnotí. Na příštím zasedání rozhodne, zda sazby zůstanou stabilní nebo se zvýší. Bankovní rada je stále připravena zvýšit měnově politické sazby, zejména pokud vzroste riziko poptávkové inflace. Bankovní rada konstatuje, že podmínkou dlouhodobé cenové stability jsou rovněž umírněné požadavky ve mzdových vyjednáváních a zodpovědná rozpočtová politika. Přijaté rozhodnutí se opírá o novou makroekonomickou prognózu. Horizontem měnové politiky v základním scénáři této prognózy je první polovina 2024, stejně jako předchozí prognóze. Vrátili jsme se tak k původnímu horizontu měnové politiky. Bankovní rada dále diskutovala scénář, kdy základní úrokové sazby České národní banky setrvávají na stávající úrovni po delší dobu. V obou scénářích inflace schodně klesá do blízkosti cíle v první polovině příštího roku. Česká národní banka bude i nadále bránit nadměrným výkyvům kurzu koruny. Současně bankovní rada potvrdila své odhodlání pokračovat boji proti inflaci, dokud nebude plně pod kontrolou, tedy stabilizována na 2% cíli. To znamená, že úrokové sazby zůstanou po určitou dobu na relativně vysoké úrovni. Nyní k ekonomickému vývoji. Česká ekonomika čelí silným nákladovým inflačním tlakům, které mají původ v externím prostředí, i poptávkovým tlakům plynoucím z domácí ekonomiky. Síla zahraničních nákladových tlaků i problémy v dodavatelských řetězcích postupně polevují. Vzhledem k mírné zimě a postupné diverzifikaci dodávek plynu došlo navíc poklesu cen plynu a elektřiny na energetických trzích na úrovně pozorované před zahájením ruské invaze na Ukrajinu. Tento pokles se ale ve spotřebitelských cenách projeví až se zpožděním. Co se týče hrubého domácího produktu, HDP podle rychlého odhadu Českého statistického úřadu ve čtvrtém kvartále meziročně poklesl o 0,3% a ekonomika se tak ocitla v mírné recesi. Spotřeba domácností, která je klíčová pro další vývoj poptávkové inflace, je tlumena vysokými cenami energií a potravin, negativním sentimentem a vyššími úrokovými sazbami. Mezi čtvrtletní vyjádření klesá spotřeba domácností již 5 kvartálů v řadě. Na druhou stranu nezaměstnanost zůstává nízká. Průmyslová produkce zatím odolává zvýšeným nákladům a problémům v dodavatelských řetězcích. Předstihové ukazatele ale indikují stále zpomalení zahraniční poptávky. Působení fiskální politiky na hospodářskou aktivitu je nyní zhruba neutrální, ale s proinflačním rizikem do budoucna. Nyní k výhledu. Očekáváme, že inflace v lednu proti prosinci výrazně vzrostla. Český statistický úřad zveřejní přesná data 10. února. Koncem prosince skončilo vládní opatření na pomoc s vysokými cenami elektřiny, takzvaný úsporný tarif. Od ledna se pak navýšila cena elektřiny a plynu pro domácnosti na hodnoty,
dané vládním stropem. V nárůstu lednové inflace se také projevilo tradiční lednové přecenění, u níž prognóza očekává vyšší než běžné hodnoty. Proto podle naší nové předpovědi dojde od jara k poměrně rychlému sestupu inflace. Ve druhé polovině roku se inflace vlivem přísných měnových podmínek a polevujících nákladových tlaků dostane pod 10%. Čili čekáme vysokou inflaci ještě v lednu, ale pak postupně dolů a druhá polovina roku pod 10% se dostaneme. Prognóza dále očekává, že v první polovině příštího roku se dostane inflace na hodnoty poblíž inflačního cíle. Čili již první polovina příštího roku poblíž inflačního cíle. Za celý letošní rok dosáhne průměrná inflace podle prognózy 10,8%, v roce 2024 pak klesne na 2,1%. Pro srovnání, loni byla inflace 15,1%. Co se týče HDP, letos ekonomika podle prognózy poklesne o 0,3%. Recese na začátku roku bude mírnější, než očekávala listopadová prognóza, a to zejména díky příznivému vlivu na energetických trzích a robustnější zahraniční poptávce. I nadále ale čekáme, že se sníží domácí poptávka, což je důležité pro poptávkovou inflaci. Spotřeba domácností bude zasažena hlubokým poklesem reálných příjmů, u firem dojde k poklesu celkových investic. S odezněním nákladových tlaků se pak ekonomika postupně vrátí k růstu. V příštím roce podle prognózy ekonomika poroste už o 2,2%. Co se týká výhledu na tržní úrokové sazby. Naše prognóza implikuje přechodný nárůst tržní úrokové sazby tříměsíčního prvoru, následovaný jejím postupným poklesem od druhého čtvrtletí 2023. Na dnešním jednání ale většina bankovní rady preferovala stabilitu základních sazeb po delší období s přihlédnutím ke zpracovanému citlivostnímu scénáři. I v této simulaci dojde k poklesu inflace k hodnotám poblíž inflačního cíle v první polovině příštího roku. Pokud jde o zahraničí, tak naše nová prognóza předpokládá, že zahraniční nákladové tlaky budou v průběhu letošního roku nadále postupně polevovat. Zhoršení ekonomického sentimentu, růst životních nákladů domácností a nákladů firem spolu se zpřísňováním měnové politiky velkých centrálních bank povedou k útlumu globální ekonomické aktivity a k postupnému snížení globálních inflačních tlaků. Rizika a nejistoty tohoto výhledu. Bankovní rada vyhodnotila rizika a nejistoty výhledu jako výrazné a jdoucí oběma směry. Pro inflačním rizikem je expanzivnější fiskální politika, než čekáme. Významným rizikem ve stejném směru zůstává i hrozba ztráty ukotvenosti inflačních očekávání a související riziko mzdově inflační spirály. Naopak, protiinflačním rizikem je výraznější než prognozovaný útlum domácí spotřebitelské a investiční poptávky. Dalším rizikem ve směru nižší inflace je rychlejší než očekávaný pokles jádrové inflace. Obousměrným rizikem je pak míra lednového přecenění zboží a služeb, které ovlivní výši meziroční inflace v průběhu letošního roku. Obecnými nejistotami pak dále zůstávají vývoj válečného konfliktu na Ukrajině, dostupnost a ceny energií a budoucí nastavení zahraniční politiky. Dovolte mi pak koncem říct, že bankovní rada ujišťuje veřejnost, že kroky České národní banky budou dostatečné k obnovení cenové stability v souladu s naším zákonným mandátem. Bankovní rada je připravena adekvátně reagovat na případné naplnění rizik prognózy. Děkuji vám za pozornost a nyní jsem připraven odpovídat na vaše dotazy k našemu měnovému zasedání. Je to přesně tak. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Prosíme tedy o dotazy, jak je zvykem, pouze na téma měnově politické jednání bankovní rady. Krištof Chamo, Nikolas Bloomberg.
Dobrý den, pane guvernére, já jsem se chtěl zeptat k té silné koruně. Vy jste řekl, že pomáhá tlumit ty inflační tlaky, přesto se chci zeptat, jestli jste to dneska na radě probírali a jestli jste případně probírali i ty negativa, to znamená to, že to může v nějaký moment už začít škodit českým exportérům a taky to, že aspoň podle některých hlasů se zdá, že to posilování je podporované nějakýma trošku spekulativníma nákupama ze strany zahraničních investorů, kteří vlastně využívají ten váš intervenční závazek jako takovou pojistku proti ztrátám, tak jestli jste tohle probírali i ty negativa a případně co jste, k čemu jste dospěli. Děkuju. Náš největší problém v současnosti je inflace. Vysoká inflace, nikoliv export. Silná koruna je základním kamenem k tomu, aby jsme snížili inflaci, protože zlevňuje dovozy a působí velmi rychle proti inflaci, působí rychleji než úrokové sazby. Tudíž silná, pevná koruna je teď strašně pro nás důležitá. Co se týká dalšího vývoje, tak stále platí, zamráníme nadměrné volatilitě kurzu koruny. Děkuji. Jan Lopatka, Reuters, se hlásil. Dobrý den, Jan Lopatka z Reuters. Já se zeptám na ten alternativní scénář budoucího vývoje úrokových sazeb, ke kterému, pokud tomu správně rozumím, se většina bankovní rady dnes přiklonila. A takže místo toho, aby úrokové sazby napřed rostly a potom zase začaly brzo klesat, tak se přiklonila k delší stabilitě sazeb tam, kde jsou. Můžete nám k tomuhle scénáři říct malinko více? Na trhu je totiž zajímavé, že trh oceňuje snižování úrokových sazeb v období jednoho roku až třeba o 150 bazických bodů. A to ve světle toho, že nějakou delší dobu mají sazby zůstat, nebo mohly by zůstat tam, kde jsou, tak je otázka, jestli je to správné vidění situace. Takže abych to shrnul, protože mluvím příliš obšírně, jak dlouho vidí ten alternativní scénář, ke kterému jste se dnes přiklonili, stabilitu úrokových sazeb na současné úrovni? Děkuji. Předpokládám, že úrokové sazby zůstanou vyšší, než trh v současnosti zaprajzovává. Ten pro nás alternativní scénář má minimální odlišný dopad na inflaci a ekonomiku, než zvýšit sazby a pak je zase snižovat. Přesné údaje, přesné data zítra bude prezentovat šéf sekce měnové Petr Král a hlavně člen bankovní rady Oldřich Dědek, kterému i já bych tímto chtěl poděkovat za spolupráci, protože se s námi zloučí a stejně pak i viceguvernérovi panu Morovi. Děkuji. Další dotaz? Pokud tomu tak není, tak děkujeme. Ještě jeden tady dotaz, takže Jiří Nádoba, Respekt. Já bych se rád zeptal, jestli můžeme nějak v kostce si shrnout jednoduše, jak je možné, že vlastně v České republice teď máme o tolik vyšší inflaci, než řekněme v eurozóně nebo v jiných zemích. Ten výhled Mezinárodního měnového fondu na letošní rok je kolem 6%, u nás je to přes 10%. Čím to vlastně je? I přesto, že máme tak vysoké úrokové sazby. Kombinace nákladového šoku a poptávkové inflace, hlavně ten nákladový šok. A my jsme se o tom hodně bavili a hodně vyplývá nám z toho to, že v příštích 5,5 letech, na co má většina bankovní rady mandát, tak budeme muset být výrazně přísnější, než byla bankovní rada před námi. Prostě nedovolit vznik tolika poptávkovým tlakům, které se pak můžou rozjet, když přijde ten nákladový šok do ekonomiky. Děkuji. Nějaký další dotaz? Můžu jenom, abych tomu správně rozuměl, čili je to vina té předchozí bankovní rady? Takhle je to myšleno? Ne, já velmi oceňuji práci ostatních kolegů a nebudu se k ním více vyjadřovat, velmi si jich vážím, všech předchozích guvernérů. Spíš je to pro mě poučení do budoucna, je to trošku jiný přístup. Víte, že já jsem se přihlásil k politice silné a pevné koruny a k tomu takové druhá vize, co máme, prostě být o trošku přísnější než dřív. Nedovolit prostě rozjet inflaci. Děkuji, pane guvernére.
Pokud už nejsou tedy žádné další dotazy, tak vám děkujeme za účast a jako obvykle najdete všechny detaily na našem webu České národní banky, stejně jako záznam z jednání příští pátek v 9 ráno 10. února. Děkujeme a pěkné odpoledne. Díky, hezké odpoledne.